Třeba to. Ahoj, ty, to je můj první challenge. Teď to vymyslel můj kámoš, jo. Citron, sůl a ocet. A co s tím uděláš? Sůl šňupnu do nosu, ocet trochu vypiju a citronem si vymačkám do oka. Aha, nebo do očí. Takže místo tequily suicide si uděláš ocet suicide. Jasný. Jo, no tak začni. Takže jdeme. Sůl. Tady to bude stačit, ne? Pičo, nevadí. Pokračuje. Teďka jdeme ocet. Teďka ty citrony, to bude něco. Ještě do piče. Ještě, jo. Debil. Máme zavřený čuráků. Počkej to ještě. Ještě do piče, dobrý. A ještě tady tu sůl. Co ti říkal, vem tu vodu. Nevadí, všechno se zahodí. Dobrý.